Adios, Pudding! Pojď, Patriku! Pojď, teď ty, pojď! Pojď, Patrik, pojď! Začal ty se! Přední maka. To je ono, pojď přední, pojď, maka. Pojď, Páťo, nic, to není, jsou rány, pojď. Dám si ho. To je ono, Páťo, to je paráda. Pojď, Patriku, dělej. Pojď, to nejsou rány, pojď. Do ročníka 1993, 14. listopadu.